Semio Kamzí je nejoblíbenější kloubní přípravek ve střední Evropě. Tvoří ho tým lidí, kteří žijí naplno, jdou si za svými sny a rozdávají radost. Nyní dostali možnost podpořit finanční částkou svůj vybraný projekt. Petr je kreativní sportovec tělem i duší. Na kole, na lyžích, ve vodě nebo po svých překonává své hranice na severovýchodní Moravě. Ahoj, jmenuji se Petr a pracuji jako reprezentant ve společnosti CEMIO Switzerland. Dostal jsem možnost prostřednictvím CEMIO Kamzí sponzorovat sebe a svého kamaráda Karla na závodě Moravia Man 2015. Je to nejpopulárnější triatlon na ironmanských tratích. Soutěží se na 3,8 km plavání, 180 km na kole, 42,2 km běhu. Tak se pojďte podívat, jak se nám to povedlo. Jsem v cíli, jsem spokojený, přežil jsem to ve zdraví. Příští rok se budu určitě účastnit zbyla, pokud mi to zdravotní zdraví dovolí takhle. Podstatně, že jsme to ve zdraví dokončili s Petrem a už se těšíme na další ručník a možná za ten rok, za dva to dáme celý sami. No. Vidíme. Tímto náš projekt nekončí. CEMIO Kamzík, věci v pohybu. Užívejte si radost z každého skoku.